Když se řekne na podloží hody, každý si hned vybaví máju, krojovanou chasu, průvod dědinou, blikající kolotoče, koláčky a spoustu litrů vína. Nejinak tomu bylo ve Tvrdonicích, kde slaví hody tradičně začátkem srpna. Týden před hody se šohaji vydali do lesa s povozem, aby přivezli zelené na ozdobu tanečního placu a hlavně vysoký strom na máju. Dříve se ve Tvrdonicích mája stavěla ručně úplně běžně, pak ale roky nebylo nikoho, kdo by se těžké a náročné práce ujal a takým sestavěním pomáhal jeřáb. Už několik let se ale Tvrdoničtí vrací k tradicím a Pavel Balga, zkušený koordinátor, pomáhá několika desítkám chlapců z chasy i dalším silným chlapům z dědiny máju postavit ručně. K tomu bylo zapotřebí 6 vzpěr, takzvaných šprajců, a na každý jeho hlasitý povel se mája posunula o několik desítek centimetrů výš. O, ne, dobrá! Ještě, máj, ještě! Ještě! Tak, a vy to držte, hoši! Jakmile byla ozdobená mája na svém místě, hodovní veselí mohlo začít. Celému třídennímu svátku však ještě předcházelo zpívání právě pod máju. Protože máme Tvrdonské hory, tak jsme dneska pozvali na zpívání pod Tvrdonskou máju. Akci tradičně pořádá obec ve spolupráci se slováckým krůžkem, hlavně s mužským sborem. Takže to byla dnes taková krásná akce ve Tvrdonicích jako úvod do hodů. Návštěvníkům, kteří v sobotu v podvečer na zpívání přišli, se představili nejen domácí sbory, ale také ty z okolních vesnic a zaspívali spoustu písní ze svých repertoárů. Mimo domácích sborů mužského Tvrdonsko-Kostického sboru, my jsme známí tím, že naši chlapi zpívají společně z Tvrdonic a z Kostic, tak to byl ženský sbor Tvrdončánky, ženský sbor z Dolních Bojanovic a mužské sbory z Lužic a z Mikulčic. Také nějací solisté, verboval Jenda Huňář a vystupovali děti z místní Poměnky. Tvrdoničtí mužáci jsou už od rozdělení Československa naopak spojení s těmi kostickými a taky už přes 20 let skvěle funguje společný sbor. Zpívalo se nám samozřejmě dobře, počasí dobré, pohoda, a zpívali jsme samozřejmě písničky našich rodáků, to znamená pana Františka Studenky a pana Vladimíra Hrádka. Je to z důvodu toho, že mají nějaké výročí letos, takže jsme zařadili tyto písničky. Jakmile zpěváci dospívali, mohli si příchozí užít již zmíněnou besedu u cymbálu s hrušeckou cymbálovou muzikou primáše Jošky Létala, která hrála k tanci jen tak pro radost do pozdních večerních hodin. Ty pravé hody ale začaly teprve v neděli a jejich program byl opravdu bohatý a pestrý. Krojovaný průvod se vydal obcí nejprve pro prvního stárka. A spolu s ním pak na úřad pro starostu Zdeňka Tesaříka. Thank you.
protože si letos ve Tvrdonicích střihli premiéru a namísto dvou měli stárky rovnou tři, v pondělí šla chasa pro zbývající dva a také na faru pro požehnání. Včera jsme šli vlastně pro prvního stárka a pro starostu, to co jsem první stárek jsem vlastně já, druhý stárek je vlastně Marek Orbel a třetí stárek je Viktor Blažek. A dneska jsme vlastně šli pro druhého stárka, pro třetího a na faru za panem farářem, který nás každý rok vlastně přivítá, máme s ním takovou, dejme tomu dohodu, že prostě nám to jakoby požehná ty hody, takže taková tradice to je. A vlastně zítra to je v rámci, nebo mají to roli jakože mužáci v tom hlavně, to patří jakoby vlastně jim ty jakoby ten den, že se jako k mužánským stárku, který se budou zvedat během chvilky a vlastně potom se jde k ním na občerstvení zpátky na plac a vlastně už mají potom, to už je vlastně jejich režim. Tři stárci, tři různé muziky, které během hodů na tanečním placu zahráli. Včera nám hráli Bracovjáci, dneska hrajou Žadovjáci a zítra hraje Pivoňka. Jako i v jiných obcích na Podluží, i ve Tvrdonicích je zvykem, že v pondělí berou svobodní do průvodu i malé děti, které si pak mohly zatančit také pod Májou. Tady bylo asi 25, takže jsme byli rádi, takže snad to přežije ten folklor, snad se dočkáme. Za to v úterý mají Tvrdonické hody tradice trošku jiné. Úterní program patřil už především mužákům, kteří si mezi sebou zvolili své vlastní stárky. Na rozdíl od jiných obcích u nás chodí až v úterý mužáci oblečení ženy. Děvčata chodí v celých šatách, v šátkách, ve květákách, takže to je takové trošku jinačí. Volá se dívčí stárky a chodíme průvodem pro mužácké stárky, kteří se tady dneska zvolí na mužáckém sóle. Takže to si myslím, že je ve Tvrdonicích trošku jiné, jak je v jiných obcích, ale každý to má podle sebe. Ty tvrdonský stárku, buď veselý, neboj za fácký udení, budeš-li za fácký bát, budeme ustupovat, budeme zahaňveni. Hej, hostinička! Jak se stalo, že mají letos tvrdoničtí hned tři stárky? Bylo to vlastně tak, že dva roky jsme teď nikoho neměli, tak jsme se rozhodli, že to vezmeme teda my tři. Mohli jsme být i čtyři, kdyby ten jeden to nevzdal, ale tři stačí, si myslím. Stejně jako jinde i ve Tvrdonicích se projevuje úbytek mladých se zájmem o folklor. Někteří lidé nemají ke krojům a tradicím žádný vztah a pro některé je finančně velmi nákladné takový podlužácký kroj za desítky tisíc pořídit. Tvrdoničtí na to ale vyzráli a pořídili hned několik krojů, které mohou případným zájemcům zapůjčit. I na letošních hodech bylo k vidění několik těchto vypůjčených krojů. Oko laika však rozhodně nic nepoznalo. A to i proto, že Zdeňka Šlichtová ze Slováckého krůžku, která má kroje k zapůjčení na starosti, často dohlíží na samotné oblékání kroje, aby všechno bylo tak, jak má být a krajková nádhera nepřišla k úhoně. Máme tady jako hodně půjčených jakože lidí, jakože kluku krojovaných a i holek, ale to už je takové oznámosti, že už si popůjčujeme všichni lidi, co nás jako slibují, my zase půjdeme na oplátku k ním pomoct, takže taková výpomoc zájemná, to je, což je super, jako, tak ještě fungujeme. Přestože Tvrdonické hody trvají po staru tři dny, v některých okolních obcích je zkrátili na dva a navíc posunuli na víkend, aby si lidé nemuseli brát volno z práce.
Tvrdoničtí ale nad zkrácením prozatím neuvažují. Já o tom můžu pouze uvažovat, ale my nejsme pořadateli hody, takže hody si dělají samozřejmě stárci a chasa, takže je to na nich, ale ono každý ten den má něco k těm hodům daného. Takže právě proto to bylo rozděleno na ty tři dny, že jeden den, neděle, pondělí, úterý, mužáští stárci, mladí stárci, takže je to otázka spíš na ně, na nás určitě ne. My se můžeme pouze tomu podřídit, ale zase někteří říkají, tradice je tradice. Samotné slovo hody má svůj základ v praslovanském slově god, což znamenalo určitý nebo vhodný čas. V dnešní mluvě používáme označení hod k pojmenování významných dnů, například o Vánocích nebo Velikonocích, zkrátka zasvěcených Bohu. V Čechách se hodům, jako je známe tady u nás, z Jižní Moravy, říká posvícení. To proto, že se konalo v době svátku svatého, kterému byl zasvěcen místní kostel. Zlatá paňa leží, na Frdonské věží, zlatá paňa leží. Ten ve Tvrdonicích patří svatému Mikuláši, proto oslavu hodů přesunula chasa právě do srpna. Protože byly dříve hody spjaté také s oslavou dobré úrody, zabíjela se drůbež a jiná domácí zvířata, pekly se koláčky, které voní po celé obci i v dnešní době. A co tedy hody znamenají pro Tvrdonické? Je to jednak součást teda tradic, ale myslím si, že to je, nebo měl by to být samozřejmě svátek pro všechny občany té vesnice, protože to patří k té kultuře, která na té obci vlastně je, a to je hlavně ta součást toho folkloru. Jsou hody důležitější než vůbec tvrdonské slavnosti, na které se sjíždí lidé z celé republiky? A tak já bych to asi tak jako neřekl, ty slavnosti byly založené jakoby součást celého podluží toho folkloru, a hody, jak byly od toho císaře povolený, dá se říct, takže to byla taková oslava toho roku a oslava toho kulturního celého dění, takže já si myslím, že to nejde tak postavit naroveň, ale mělo by to být to, že by ty lidi měli přijít, měli by se pobavit, měli by si říct, jako co se jim třeba v tom roce událo, neudálo, ale hlavně je to o tom pobavení a tak dále, no, dobrém vínu a zpěvu samozřejmě.